úvodu valné hromady představili cvičenci Sokola ukázky 4 sletových skladeb, které se v Židlochovicích nacvičují. Jako první vystoupili rodiče s dětmi a mladšími žáky ve skladbě Ať žijí duchové, další skladbou s názvem Nebe nad hlavou se předvedla část dorostenek a mladších žen a na závěr následovaly ukázky početné skupiny mužů Chlapáci 3 a skladba žen Česká suita. V těchto dnech nácviky jednotlivých skladeb na 15. všesokolský slet finišují ještě v prostorách místní Sokolovny a v červnu už čekají cvičence veřejné prověrky na sportovištích okolních jednot, například 3. a 24. června v Moravských Bránicích a velkou prověrkou pak bude župní slet 17. června v Brně na zrekonstruovaném stadionu na ulici Kounicova. Ahoj, a opakujte se mě.
Rok 2012 je rokem oslav. V tomto duchu, tedy u příležitosti 150. výročí založení Sokola, proběhne 9. června na školním hřišti základní školy Tyršova pro veřejnost turnaj ve florbalu pod širým nebem a současně turnaj dvojic všech věkových kategorií v pétang. Všichni jsou srdečně zváni. Na úvod oficiální části valné hromady zazněla sokolská hymna a poté následovaly příspěvky jednotlivých vedoucích oddílů o činnosti v roce 2011 a o plánu na rok letošní, ten sletový. Starosta jednoty bratr Josef Kratochvíl mladší všechny srdečně pozval na krajský sled do Brna 17. června a na 15. sled do Prahy, který bude probíhat ve dnech 1. až 6. července. V pátek 6. července, kdy vystoupí všechny složky cvičenců židlochovické jednoty, bude jednotou ze Židlochovic vypraven speciální autobus pro fanoušky. Zájemci o vstupenky se mohou hlásit na infocentru v Židlochovicích od 4. do 15. června. Vítám mezi náma samozřejmě zasloužilé členy bratry Kratochvílovi, paní Kratochvílovi, Bjarku a Hanu, pana Košara, pana Klečku a další, samozřejmě vítám pana starosty města Vlastimilé. Takže za prvé zahájení a přivítání hostů, za druhé schválení programu valné hromady, za třetí volba mandátové a návrhové komise a zapisovatele, za čtvrté kontrola usnesení z minulé valné hromady, za páté zpráva o činnosti jednoty za minulé období a rámcový plán činnosti na rok 2012. Za šesté zpráva o hospodaření za rok 2011 a návrh rozpočtu na rok 2012. Za sedmé zpráva kontrolní komise, za osmé zpráva o činnosti sportovních podílů v šestnácti. Za deváté zpráva vzdělovatele, za desáté zpráva o činnosti o členské základně. Za jedenácté diskuse, za dvanácté návrh usnesení z valné hromady a za třinácté závěr. Kdo je pro to, aby se dnešní valná hromada řídila tímto programem? Děkuji, je někdo proti, zdržel se. Máme novou starostku České obce sokolské. Další takovou stěžení samozřejmě jaksi událostí letošního roku je oslava 150. výročí založení Sokola v Čechách, která se dotýká Sokola v rámci celé republiky. V rámci těchto oslav proběhne v Praze 5. a 6. července 15. všesokolský sled, z jehož ukázky, které tam budou prezentovány, jste tady měli možnost vidět. Sled v Brně 17. června, původně to mělo být na baseballovém stadionu v Komárově, z toho sešlo, potom na Palackého vrchu z toho taky sešlo, nakonec to bude na Sokole Brno 1 při slavnostním otevření nově zrekonstruovaného toho stadionku, který tam v podstatě kdysi býval. Potom bych chtěl upozornit na pořad, který vysílá ČT4 vždy ve čtvrtek kolem 17. hodiny, jmenuje se to Sokol síla tradice. Je to pořad, který prezentuje činnost Sokola po jednotlivých župách. My jsme bohužel začínali jako první. Co se týče oslav jednoty, tak samozřejmě veškeré akce, které jednota bude pořádat nebo pořádat, tak se nesou jaksi ve smyslu těch 150 let v pohybu, ať už to budou jednotlivé turnaje, přebory a tak dále. Co se týče plánovaných investic na letošní rok, tak máme požádáno na krajský úřad o rekonstrukci podlahy na tohoto vícelového sálu. Potom bychom dokonce října ani požádali o dotaci na rekonstrukci tělocvičny, teda podlahy v tělocvičně, protože je to samozřejmě podla vodní a už je ve stavu, v jakém je, začíná se nám to zase různě zdolovat, takže zkusíme ministerstvo školství požádat o dotaci tady na tuto rekonstrukci. Asi poslední, co mám, samozřejmě letošní valná hromada je formativního charakteru, příští rok je v Sokole opět rokem volebním. Jako rokou odstupní máme také to, že jsme v letošním roce mohli pořádat nejprestižnější mezinárodní soutěž
přes nepřízeň počasí se soutěže zúčastnilo kolem 80 závodníků ze 7 zemí Evropy. Na této soutěži jsme mohli vidět závodníky také některé úřadující mistry Evropy a světa. Vzhledem k velké spokojenosti s pořadatelskou úrovní této soutěže jsme byli vyzváni k podání žádosti o pořádání tohoto šampionátu v příštím roce. V současné době máme za sebou všechna 4 kvalifikační kola Extraligy 2011 až 2012 a proběhlo i mistrovství České republiky. V první polovině května se koná mistrovství Evropy v Polsku a náš klub vysílá na tento šampionát dva své závodníky, kteří se nominovali do českého reprezentačního týmu. Juniori bude zastupovat Tomáš Ivičič a v seniorech nás bude reprezentovat Radek Klán. Přednesu vám zprávu oddílu badmintonu za uplynulou sezonu. Oddíl badmintonu má v současné době 46 členů, z toho 20 žáků, 2 dorostence a 24 dospělých. Hlavní tréninkovou zátěž při trénincích žactva nese v letošní sezóně Kateřina Golová, které vděčíme v současné době za vynikající úspěch jednotlivců družstva. Žáci trénují v úterý, ve čtvrtek a v pátek. Zpráva o činnosti oddílu basketbalu v probíhající sezóně 2011-2012. Oddíl basketbalu registruje v současné době 58 členů. Tak, já začnu mužů. Tým mužů letošní sezonu odehrál soutěží nazvané oblastní přebor třetí třídy. Po loňské úspěšné sezóně je ta letošní sezóna jednoznačně zklamáním. Jsme s bilancí 2 výhry a 14 porážek obsadili poslední 9. místo v soutěži. Přípravka basketbalu v letošní sezóně ji navštěvuje 13 dětí ve věku 5 až 9 let. Další se začleňovali během sezóny 6 děvčat, 7 chlapců. Trénovalo jednou týdně formou her a základních cvičení s míčem. Starší žáci, družstvo tvoří chlapci ve věku 12 až 14 let. Pravidelně trénují dvakrát týdně. Své dovednosti si v letošní sezóně porovnávali pouze v rámci sokolských družstev v naší oblasti, a to v družství Podolí a Velkých Bílovic.